Nový král vyhlásil první sněm a všem napsal, aby všichni čeští velmožové přišli ve svátek narození páně do Prahy, píše František Pražský ve své kronice. A tak všichni páni a urození království poslechli tohoto nařízení a přišli v míru, jak král poručil, svorně do Prahy a vesele nosili rytířský šat, ponechavše doma válečné zbraně, které dříve denně nosívali všude tušíce bitky. Skloněni vítají a uctívají krále, nabízejí svému králi ochotné služby, skládají mu stálé přísahy věrnosti s holdováním a slibují se zařídit a dodržovat v království mír. Jan Lucemburský žije v českém historickém povědomí jako král cizinec, jako panovník, který zanedbával přemyslovské dědictví a jako muž, který navštěvoval české země jenom tehdy, když potřeboval peníze. Nanejvýš jsme ochotni připustit, že byl také vynikajícím a elegantním diplomatem, skutečnou ozdobou evropských panovnických dvorů od Atlantiku po Středozemní moře. Musíme říci, že po zavraždění posledního přemyslovce Václava III. V Olomouci roku 1306 tonulo české království v hlubokých zmatcích. A proto není divu, že se vlivná česká šlechta ve spolupráci s opaty mocných cisterciáckých klášterů na Zbraslavi u Prahy a v Sedlci u Kutné Hory poohlížela po novém řešení situace. To znamená po novém panovníkovi. Jejich zrak padl na nového římského krále Jindřicha VII. Lucemburského. A právě za ním se vydalo reprezentativní české poselstvo s žádostí, aby král Jindřich svolil ke sňatku svého syna Jana s dosud neprovdanou Eliškou Přemyslovnou, sestrou posledního přemyslovce nebohého Václava III. Po obtížných jednáních dal král Jindřich souhlas a tak se mohla na začátku září 1310 konat ve Špíru slavná svatba. 14-letý Jan Lucemburský si bral 18-letou českou princeznu Elišku. Ale Janova pozice v zemi, do které přicházel, nebyla právě jednoduchá. Přicházel do ní, jak jsem říkal, jako 14-letý jinok, vychovaný v úplně jiném, kulturně odlišném prostředí. Jeho rodné lucemburské hrabství leželo na pomezí mezi svatou říší římskou a mocnou Francií. Jan sám, jak bylo v lucemburském rodě zvykem, vyrůstal na skvostném přepichovém francouzském panovnickém dvoře za vlády krále Filipa IV. Sličného. A tam nejen dokonale zvládl společenské chování na vysoké úrovni, osvojil si rytířské ctnosti, ale také se naučil velmi dobře latinsky. A co ho čekalo v Čechách? Z jeho pohledu primitivní, drsná země, v níž si aristokracie hodlala usurpovat veškerou politickou moc. Zdálo se, že každý v Čechách sní o míru. Každý si však mír představoval jinak. Česká šlechta vtělila své názory na spolurozhodování v zemi do takzvaných inauguračních diplomů. Žádala v nich například vypisování berní pouze v jasně stanovených případech. Mladého krále se musela dotknout i žádost o vyloučení cizinců z důležitých úřadů. Měl by se tedy rozloučit s osobami, jimž důvěřoval, a obklopit se výhradně domácími pány, často hájícími pouze své úzké zájmy. Právě na to Jan zpočátku nepřistoupil, avšak posléze rezignoval. Nelze tedy neskušenému králi vyčítat, že se od počátku nezajímal o vnitřní záležitosti, jen se obtížně orientoval v domácích poměrech a těžko hledal cestu mezi sobecky jednajícími šlechtickými skupinami.
Jedna byla podporována královnou Eliškou Přemyslovnou. V čele druhého tábora stál Jindřich z Lipé, důvěrný přítel královny vdovy Elišky Rejčky, jejíž půvab okouzloval i Jana. Vztah mezi oběma ženami výstižně charakterizoval kronikář Petr Žitavský slovy. Měly totiž tyto dvě královny dlouhou dobu mezi sebou obzvláštní nenávist. Janovy kroky k oslabení šlechty, často podněcované hrdou, avšak příliš vznětlivou Přemyslovnou, nebyly vždy šťastné a poznamenaly také soužití královského páru. Prvá fáze střetů skončila víceméně Janovým ústupkem české šlechtě v Domažlicích roku 1318 a znamenala v podstatě vítězství skupiny Jindřicha z Lipé. Cílevědomý Ronovec sice odešel do Brna, kam přesídlila i Eliška Rejčka, v Čechách však zajistil svým příbuzným významné úřady. A tak šlechta postupně přebírala vládu v zemi do svých rukou. Janovu situaci komplikovala i dlouholetá nepřítomnost možného spojence pražského biskupa Jana IV. Z Dražic. Dražicích byl v té době bez svého pána. Biskup totiž odešel do Avignonu, kde roku 1305 sídlila papežská kurie. Měl se zde hájit ve věci nařčení z benevolentního postupu vůči kacířům, o jejichž odhalení usilovali do Čech vyslaní inkvizitoři. Ale ani Eliška Přemyslovna nebyla svému choti uvážlivou oporou. Napětí mezi nimi rostlo, až dospělo k roztržce. Dle Petra Žitavského podlehl Jan výčitkám některých šlechticů, že má každý král vládnouti a nebýt ovládán, a uvěřil, že Eliška usiluje ve jménu svého syna o jeho odstranění. K dalšímu dějství mocenského a manželského dramatu došlo tady, v pevných zdech hradu Lokte. Právě sem se utekla a schovala královna Eliška se svými třemi dětmi. Král Jan se rozhodl hrad Loket dobít. Byl to známý cholerik a tak tento postup u něho nepřekvapoval, i když posádka hradu se nikterak nebránila. Rozlobený král vpadl sem do pevnosti a odňal Elišce všechny děti, včetně prvorozeného syna, tříletého prince Václava, pozdějšího Karla IV. Malý hoch už neměl matku v životě spatřit. To sám ještě nevěděl. Nicméně můžeme se domnívat, že tento zážitek poznamenal potom jeho dětství i dospívání v citové sféře. Co potom dělal král Jan? Jeho pobyty v Čechách se stávaly stále kratšími a kratšími a do svého království se vracel především pro finance, i když se popravdě uměl obstarat i jinde a jinak. A je to opět Petr Žitavský, který tvrdí, že král hraje v kostky a neplní povinnosti, hněvá se a při hře trpí sprostá slova. Že jeho sliby se pokládají za list na stromě a jeho výsady platí tolik, co váží vosk na pečeti. Z Čech však krále Jana nevyháněli jen rozhárané poměry,
Ale byla to i velmi silná touha prosadit se v evropském politickém dění. Navazoval tak na snahy předchozí generace Lucemburků, která překročila tradiční francouzsko-flámský prostor a vstoupila i do vrcholné říšské politiky. Janův otec byl přece římským králem a jeho strýc Baldwin arcibiskupem trevírským a tím i říšským kurfiřtem. Janovy aktivity posilovalo, že se po smrti otce stal i jediným dědicem Lucemburska, o něž měl pečovat. I autor z Braslavské kroniky chápal, že králi je půda rodné vlasti nejsladší. Přesto však byla Janova říšská politika vázána především na České království a jeho předpokládaný rozmach. Jako kurfiřt, tedy volič římského panovníka, vstupoval Jan Lucemburský aktivně do mezinárodní politiky. Především do zápasu o římskou královskou korunu mezi Habsburkem, Fridrichem Sličným a jeho protivníkem, bavorským vévodou Ludvíkem z rodu Wittelsbachů. Jan se přiklonil na stranu Ludvíka IV., zvaného Bavor, a výrazně mu pomohl v bitvě u Mildorfu v roce 1322, v níž Ludvík na hlavu porazil svého soka. Janova odměna byla sladká, mohl připojit k českému státu Chebsko, které je od té doby integrální součástí českých zemí. Nebyl to Janův jediný územní zisk. Už v roce 1319 získal Budyšínsko, tedy část takzvané Horní Lužice, a o 10 let později její další část, takzvané Zhořelecko. Tady u toho momentu bych se rád zastavil z jednoho prostého důvodu. Jan Zhořelecko inkorporoval do koruny české. To jsou dva základní pojmy, s nimiž se budeme setkávat i v pasážích věnovaných Karlu IV. Inkorporace znamená vtělení, přivtělení, a koruna česká se zde objevuje poprvé ve významu označení středověkého českého státu. Jan byl i titulárním králem polským. Tento královský titul polský zdědil po svých přemyslovských předchůdcích. O Polsko, o vlastní Polsko však příliš nestál. Ostatně to ovládal jiný polský král, Vladislav, zvaný Lokýtek. Jana zaujalo především Slezsko jako určitá nárazníková zóna mezi českým soustátím a Polskem. Od druhé poloviny 20. let 14. století získává Jan Lucemburský pod svou svrchovanost jedno slezské knížectví za druhým, a tak to jde až do poloviny 30. let, kdy fakticky kontroluje celé Slezsko. Zbývalo ovšem vyřešit jeden problém. Polský král lucemburské nároky na slezská knížectví neuznal. Ke změně situace došlo až po nástupu Kazimíra III. Na polský trůn. V roce 1335 z iniciativy uherského krále se konala v Trenčíně a později v uherském Vyšegrádu slavná schůzka tří středoevropských panovníků. Uherského krále Karla I. Roberta z Anžu, Jana Lucemburského a polského krále Kazimíra. Jejím výsledkem bylo, že se Jan vzdal nároku na polský trůn i titulu polského krále a polský panovník slíbil uznat Lucemburkovi nároky na Slezsko. Příliš se mu do toho nechtělo, a tak příslušnou dohodu ratifikoval až o 4 roky později, ba co více, definitivní zisk Slezska si mohl připsat na své konto až Karel IV. V roce 1348 smlouvou v Namyslově. Jan udržoval čilé kulturní a politické kontakty s mnoha evropskými státy, především se západoevropským francouzským prostředím. Díky tomu pronikaly do Čech módní vlivy v oblasti umění i v oblasti životního stylu. Janův dvůr v tom šel příkladem. Stačí zde připomenout Janova sekretáře a důvěrníka, francouzského básníka a skladatele Guillaume de Machaut. Ačkoliv se v Čechách Jan příliš nezdržoval,
a jak je mu vytýkáno, nezaložil zde jediný hrad, dal zřejmě poput k opravám královského paláce zničeného požárem za Václava II. Opravy byly poté dokončovány pod dohledem kralevice Karla. Na Smíchově Jan založil dnes již neexistující Kartouzu a její řeholníky dle slov kronikáře Františka Pražského dostatečně zaopatřil důchody a ostatními životními potřebami. Jejich kostel také skvěle vyzdobil knihami, bohoslužebnými rouchy a skvosty. Významným centrem kulturních snah se stalo pražské biskupství, reprezentované Janem IV. Z Dražic. Biskup si z Avignonu přivedl stavitele Viléma, který začal v Roudnici stavět kamenný most, dobudovaný po jeho odjezdu učedníky z Čech. V Roudnici založil Jan IV. Také augustiniánský klášter a z jeho iniciativy byl pořízen soubor dosud existujících legend a latinsky psaných kronik. Pozoruhodná byla první česká rýmovaná kronika, takzvaného Dalimila, známá svým prošlechtickým a protiněmeckým zabarvením. A zrodily se další skvosty. Na titulní straně iluminovaného rukopisu pasionálu Přemyslovny Kunhuty a Batyše u svatého Jiří byl poprvé zobrazen český znak, lev, vedle svatováclavské orlice. A nesmíme zapomenout na štědrou mecenášku Elišku Rejčku, která si v Brně spolu s přítelem Jindřichem z Lipé vytvořila jakýsi malý královský dvůr. Na Starém Brně založila cisterciácký klášter s kostelem Nanebevzetí Panny Marie. Byl postaven pod vlivem slezské gotiky s typickým použitím cihel v kombinaci s kamennými články. Přes všechny problémy, které České království prožívalo, přes spory mezi panovníkem a šlechtou, mezi králem a jeho manželkou Eliškou, přinesla vláda Jana Lucemburského i mnohá pozitiva. České soustátí rozšířilo svůj územní rozsah, zůstalo ušetřeno cizí vojenské intervence a posilnilo své kulturní i politické styky s cizinou. František Pražský však ve své kronice píše: vždyť tohle se stává často, že se i jinoch jak anděl pak ve stáří úplně zvrhne. K pláči to je. Však nutno mít soucit s takovým mužem, u něhož povaha ctnostná se ztrácí, jak přibývá stáří.